osobní profit z volebních hlasů a podobně, řekl jsem to na televizi, říkám to i tady, člověk, který tu nemá trvalé bydliště, tu nemá ani volební právo, ani volební hlas. To je jedna věc. Druhá věc, já jsem jasně naznačil, že domovské právo je z mého pohledu řešení a měly by se vyplácet dávky lidem v zemí. Nechtějí v městě působit, po delší dobu nechtějí v městě, nechce o ně postarat domovská obec, ne, že mohou být vypláceny kdekoliv. Ale to je prosím vzkaz někam jinak ve změně legislativy.